Ahoj, ahoj, zdravím vás. Takže v dnešním díle, tohle bude zase díl dekorace, v dnešním díle si ukážeme, jak uděláme super luxusní bar. Tak, jdeme na to. Filip, ještě počkej. Takže můžeme začít od znova. Ahoj, ahoj, zdravím vás a teď k nám přichází Filipač 11. Ahoj, ahoj, hlásím takový menší updatek, že jsem si vyrobil zlatý prvko. Tak a my jdeme rovnou na věc. Takže postavíme si takhle 1, 2, 3, 4, 5. Ono to stačí klidně 4, ale já to mám radši 5. Proč prší zase? Teď máme bar. Moje oblíbený počasí, fakt. Jo, počkej, já to... Tady si vykopeme vlastně jednu díru, 2 hlubokou, kde dáme. Jo, a budeme potřebovat nějaký hezký cobblestony, 3 pístony, 3 táčky, nebo kolik chcete táčku, já tam dám 3, a 3 redstone torče, podle toho, kolik budete chtít židlí. Tak, to bychom měli jednu torčku. Sem si dám ještě pro případ nouze hlínu. A vlastně tady to musím zadělat nějako, pokud to půjde. Tak. A sem si dám vlastně ten piston. Tak a ona to redstone torčka aktivuje a už bude, dokud to nezničíte, takhle stát. Tak a teď si musíme nechat jednu mezeru. Nemusíme, ale jako vypadá to líp. Filipáči, zatím než já to vykopu, tak jim něco říkej. Pane Šany. Tak, my jdem spát, už to tady klípněte. Jo, dědo, my teďka točíme ten jeden díl. Se podívejte taky, kolik je hodin, jo? Zítra na to, nás bude to určitě toho celý den. Jo. Tak končíte. To byl děda. No. Tak, teďka si sem dáme druhý piston. Jo. A semka si vykopeme třetí díru. A když si vykopeme třetí díru a dáme si tam vlastně třetí redstone torch. Tak. A Filipe! Jsi mě schodil. A teďka tady máme vlastně 3 židle. No, teď to kouzlo spočívá v tím, že si tady dáme takhle 2 tácky. Já tam mám třeba tady uprostřed mám třetí. A já bych si semka dala i klidně. Jo. Já bych si semka dala klidně i truhlu, protože když si dám vlastně truhlu, tak tam můžu být rovnou nějaký jablíčka, jako na drinky a td. No a to je asi pro dnešek všechno, pak si to můžete označit pochodněma. No a jinak to je už všechno. Takže vlastně... Ahoj, ahoj! Ahoj.